Vezmi si jít otvíravá do exteriéru, asi nejčastěji používaná. Tady zákazníci většinou si vybírají ze základního provedení barev, což je bílá, antracit, hnědá a stříbrná. Síť je umístěná nebo upevněná grávu dveří na pantech. Máme ve výběru spousta profilů, takže zákazník si může vybrat to, co mu pasuje. Případně, kdyby chtěl polep, imitaci dřeva, taky to není problém.